Ahoj děti. Na straně nadepsané 9 plný kruh se podívám na druhé cvičení. A nejdříve ano, si přečtěte zadání. Prosím. Kdyby to náhodou někdo nezvládl, tak prohlížej cvičení jedna a napiš. Tak jak to budeme dělat? Vrátíme se tady a tady máme druhé cvičení, kde je napsáno prohlížej první cvičení. Proč? Protože tady jsou věty, které máme doplnit a získat informaci v tom prvním cvičení. Zita unese a já nevím, kolik hokejek. Tak, hledám Zitu. Zito, kde pak si? Na kolikátém řádku? tady máme, má... jo, tady je na druhém řádku a tady je informace o tom, kolik hokejek unese, takže Zita unese jednu hokejku. Podíváme se dál, tentokrát nám jde o vénu, véna unese, hledáme vénu, hledejte. Jan, Zita, Tony, Pepa, Dín. Tady, Vena a potřebujeme tuhle informaci, že unese pět hokejek. Tak a ještě si přepnu na zelenou a budu hledat Zuzu. Zuza unese. Tak, tady doteď nebyla, takže budu pokračovat. Jo, až tady dole. Zuza a informace je, že unese 9 hokejek. Tak fajn tak, teďka se vrátím sem, 1, 5, devět. takže tady dopíši, že Zita jednu hokejku ven a že pět hokejek a že Zuza devět hokejek, no a ten druhý sloupeček, ten nechám na vás, takže přerušte video a za chvíli si to porovnáme. Tak, poctivě jste hledali, našli jste chybějící informace, tak se podíváme na řešení jedna, tohle máme správně, takže ještě tady, Tony unese dvě hokejky, našli jste, bezva, Týna unese čtyři hokejky a Olin unese sedm hokejek, bezva, máte cvičení, hotové. A já bych ještě vám navrhnul jednu věc, co se s tím dá dělat. Já se vás ještě na něco zeptám, prosím vás. Když nám po odnesení nějaký hokejek zůstaly tři hokejky, kdo byl ten, co odnesl ty zbývající? Zvládnete to? Zkuste to.